To je náš první jezdec na kole. Peris. Jo, je to fakt driver, jak si má docela dobré oblečení. Co si musí čuhá, ale dobré. No tak on přijede tento rovný kopeček na ledě, no tak můžeš jet. Vidíte, že mu to krásně brzdí bez problémů. Teď vyjíždí kopeček a brzdí. Krásně, v pohodě všechno. No tak tohle je moje kolo Leader Fox MT-07. Potáhnu gatě. Vzorky dobré, tak jedu, no. Trochu to hráme, no. Nechtělo mi to dole zabrzdit, ale je to OK. A teď mlčím to. Tohle je náš největší favorit. No favorit, dokonce to tu je napsané. Na to, jak už jsme si říkali, velice kvalitní pneu, ve které prostě vzorek ani v životě nebyl. Ale přesto všechno to krásně jede. Dokonce přehazovačky to má a prostě kolo všechnu. No brzdy už sice nefungujou, ale co si to ještě vytáhne, no. Tohle je náš medvídek driver. A já myslím, že on může jet. Tak jet. Jede mu to krásně, co? Sice ty brzdy trošku, ale brzdí mu to pořád líp než my. A už jede nahoru. No a jak mu to krásně jede. Počkej. Tohle proběhla teda test jízdy na vozovce nebo cestě. Že se podíváme tady do toho terénu a projedeme ten terén, no, tak jdem na to. První zas pojede tady náš driver se svým kolem Peris, které má vzorek dobrý, jak se můžete podívat. Jo, nové kolo, prostě paráda. Ale s tou nohou tady půjdu stránou, no nevím, jak mu to pojede, ale za to může kolo, pojďte se podívat sem. Nemá tady kryt, který na rozdíl u mě opravdu je a tohle se mi stát nemůže, ale tak někdo ho tak dopadl. No tak já myslím, že může vyjet, udělá kolečko a vrátí se. Rozbije si držku. Opravdu je tam docela dost sněhu, sami vidíte, ale pořád jede. Už mu tedy trochu stěží, ale parádně to vyjel, bez problémů. No teď, už to je. Teď pojedu já, počkejte, menší technický problém na mém kole, dobré. No a já pojedu stejnou dráhu asi, no. Ale uvidím, mi to totiž teď moc nejede, no, ale tak jedem. Ale ono to jede. Máma. Vidíte, že i když jsem zapadl, dá se využít funkce jítí vedle kola, která mi pomohla se z toho všeho dostat. Další driver je tady náš favorit. Meďa favorit, který to projede úplně krásně. I s tou jeho, jak už jsme vám představovali, pneumatikou, tak jeď. Pěkně to vaří.
si to tím věděl, vole. No, krásně dojel, bez problému, brzdy, noha, ruka, ale dobré. A teď? Tak jsme u konce instruktážního videa, jak se jezdí v zimě na kole. Já myslím, že není co dodat a všichni se můžeme vydat někam jet. No, to je všechno, co bych mohl říct.